to chtělo být čtyři cíle, že jo? No, o tom, že to nejde, helece, že to jde. Hezky, teda pane pilot, to bylo moc hezký. Jak si myslí, že do zatáčky, tak tam jde. Budeme mít půlku sezóny za náma a já nemám vůbec nic skoro nalítanýho. No. Já mám nalítaných 8 hodin, jenom. Já 8 minut. Z toho už jedno letadlo zlikvidovaný. Starty pro váskem, to ještě nemám. Mělo chybu.